Obrátili jsme se na ředitelku městského gymnázia a střední odborné školy paní Janu Nivoltovou s dotazem, jak to bude s pololetním vysvědčením a jak škola funguje. Tak škola funguje v toto pololetí ve zvláštním mimořádném režimu. Žáci chodili do školy prezenčně do poloviny října. Potom vlastně nám přišly maturitní ročníky ke konci roku 2020 a rotačním způsobem výuky nejdříve nižší gymnázium, potom vyšší gymnázium. No a nyní v lednu opět jsou školní lavice prázdné. Takže když to shrnu, tak žáci chodili do školy do poloviny října zhruba a jeden týden v prosinci. Uzavíráme toto pololetí, které probíhalo převážně distanční formou. My jsme samozřejmě na začátku října viděli, že bude zřejmě směřovat situace opět k distančnímu způsobu studia, takže jsme si nastavili směr, jakým způsobem budeme tu distanční výuku vést. Můžeme říci, že převážná většina vyučovacích hodin je vedena formou videokonferencí, takže žáci jsou se svým učitelem v kontaktu přes počítač. No a používáme zejména jednu formu kontaktu jak s rodiči, tak s žáky, a to je přes bakaláři, kde vlastně žáci potom mají přehled o všech online schůzkách, jak o klasifikaci, o domácích úkolech a tak dále. Jsou mezi občany i názory takové, že učitelé a žáci to mají jednoduché. Je to tak? Myslím si, že to jednoduché určitě nemají. Je to přeci jenom jiný způsob výuky, který klade trošku jiné nároky. Klade jiné nároky jak na žáky, tak i na rodiče, tak i na učitele. Zejména ve vztahu k žákům je to nárok na vyšší samostatnost. Ve vztahu k učitelům je to nová forma přípravy na online výuku. V jakém rozsahu se vyučuje? Na naší škole se vyučuje formou online vyučování, to znamená přímého kontaktu učitele se žáky ve výši zhruba 2/3 týdenního časového rozvrhu žáků. Takže je to pro žáky i pro učitele poměrně náročné? Určitě ano. Žáci musí být přítomní. Současný systém je ten, že výuka je samozřejmě povinná, což je v pořádku, takže musí být přítomní té výuce. V případě, že nemůžou být přítomní, tak musí se řádně omluvit tak, jako kdyby chodili do školy. Oproti loňskému roku je toto vyučování povinné, je to tak? Ano, vyučování je povinné, ukládá nám to vlastně opatření ministerstva školství a je povinné pro všechny žáky. Jak se připravujete na maturity? No, druhé pololetí nás čekají maturitní zkoušky. Velmi bedlivě sledujeme informace ze strany ministerstva školství, které by mělo v současné době uveřejnit, jakým způsobem budou upraveny podmínky pro vykonání maturitních zkoušek. Loňští maturanti byli takoví první, kteří vykonávali maturitní zkoušky za tohoto mimořádného stavu. Letošní maturanti jsou druzí a řekla bych, že ta jejich pozice je přeci jen o něco ještě těžší než těch loňských maturantů, protože to vyučování bylo narušeno jak minulé pololetí, tak samozřejmě toto pololetí probíhalo ve jiném režimu. Takže s napětím očekáváme, jak rozhodne ministerstvo, jaká úprava bude maturitních zkoušek. Jak to bude s přijímacími zkouškami? Přijímací zkoušky budou probíhat tak, jak ministerstvo rozhodlo. To znamená, že přijímací zkoušky u nás na naší škole se budou konat do 4. gymnázia, do 8. gymnázia a na střední odbornou školu. Do oboru gymnaziálních budou jednotné přijímací zkoušky, budou probíhat v dubnu a na obor veřejná správa proběhne školní přijímací zkouška. Veškeré informace k přijímacím zkouškám budou vyvěšeny k 31. lednu na našich webových stránkách. My jsme v kontaktu s uchazeči i s jejich rodiči a snažíme se jim tu situaci usnadnit, protože samozřejmě je to velice závažné rozhodnutí, které budou teď realizovat, budou rozhodovat o dalším studiu svého dítěte.
Minulý týden jsme měli online den otevřených dveří, kdy jednotlivé předmětové skupiny připravily prezentace o svých předmětech a zároveň byla doba, kdy vlastně jsme byli online přítomní a kdy mohli klást jak rodiče, tak i uchazeči své dotazy. Dále pro uchazeče připravujeme na období v únoru, což bude přiblíže uvedeme na webových stránkách, takzvaný rezervační systém, kdy budou moct v uvedených dobách navštívit naši školu. A dále pro ně připravujeme ještě online kurzy pro přijímací zkoušky. O všech těchto věcech, které teď v současné době řešíme, budeme informovat naše uchazeče a jejich rodiče na webových stránkách. Chtěl bych vám poděkovat za poskytnuté informace. Pro televizi ES Jaroslav Jevousek.